máme v první finále 50 prsa. Dráha číslo 1. Tam nastupuje závodník Slavie Plzeň, Martin Hrabačka. Dráha číslo 2. Závodník Ústecké akademie, odchovanec Slovanu Pavel Morary, Semej Dunaje. Dráha číslo 3. Závodník plaveckého klubu Most, Honza Prýde. Třeba nejvyšší těch odpoledních rozplavek. Závodník klubu sportovního plavání Kladno, Martin Souček. Marek Souček, pomlouvám se. Dráha číslo 5. Závodník SK Jazzmenu Žatec, Kuba Dvořák. Další ze stáje SK Jazzmenu Žatec, na šestce, Filip Mach. Na sedu, spojenec Ústecké akademie, Vojta Jareček. Domácí borec Tomáš Moravec. Rekordmanem velké ceny je Petr Bartůněk, ještě v dresu Komety Brno zaplaval zde v Chomutovském bazénu čas 28:20. Takže Marek Souček, přejmenoval jsem ho na Martina, omlouvám se, má šanci 28:20, osobák jako prase, pojďte na to. Takže na startu z mého pohledu všechno v pořádku. A hrozně vyrovnané pole startovní a vypadá to, že to bude hodně těsné. Nebudu říkat, a je to tak. Dráha číslo 4, Marek Souček, 29.72, 29.77, 500 tím, Kuba Dvořák. Takže a na třetím místě na dráze číslo 7 doplaval Vojta Janeček za 30.15. Takže první finále chlapců 50 prsa, bylo hezké. Kluci díky a jdeme na děvčata. Děvčata, doufám, že jste to viděli, jak kluci nastupovali, stejně budeme. Jenom bude...